moc poděkovat. Jednak, že jste měli tu odvahu do toho jít, do té soutěže. Jednak vám musím poděkovat za hluboký kulturní zážitek, který jsem měla. Někdy jsem byla úplně zaražená do židle strachem teda, aby mi nepřistalo něco na hlavě. Někdy úžasem, jako v případě tady Honzíka, anebo jsem jenom úžasle koukala na vaše hudební a taneční výkony. Takže moc vám děkujeme, byli jste všichni strašně moc šikovní. Určitě v žádné z těchto činností nepřestávejte a setrvejte v ní, jak nejdéle to půjde, takže určitě si všichni zasloužíte potlesk. Obdržíte malé drobnosti, které vám paní ředitelka předá. Tak já začnu z které stačí. Blahopřeju, prosím. Blahopřeju. Blahopřeji výkonu. Blahopřeji výkonu, prosím. Blahopřeji výkonu. Blahopřeji výkonu. Blahopřeji výkonu. Blahopřeji výkonu. Blahopřeji výkonu. Blahopřeji. Hledám na tebo nějakou velmi, nebo nějakou šmarku. Blahopřeji výkonu. Taky nevěděl, jo. Blahopřeji výkonu. Blahopřeji výkonu. Blahopřeji výkonu. Blahopřeji výkonu. Blahopřeji výkonu. Tak a teď už jenom ta pomyslná třešnička na dortu, na kterou se ale všichni nejvíce těší. Takže, když do toho nikdo nekouká, tak prvním postupujícím se stává úplně první účastník. Takže Matyáši, gratulujeme. Druzí postupující jsou hned dva, ale soutěžili s jedním číslem. Je to David a Kim. Blahopřeju. Blahopřeji. Další postupující je první dívka. A je to Elisa. Teď to bude opět dívka. Hrála na klavír. A je to Anetka. Gratulujeme. Pořádně nám hlavu zamotal kartama Honzík a postupuje. Další postupující je zase slečna, už teda malá, velká, a je to Evička. No a teď už přicházíme k těm větším, starším. Tak postupuje Vojta, gratulujeme. Postupuje baletka Eliška. Gratulujeme. A postupuje i Lukáš. Takže jestli můžou vystoupit postupující dopředu, tak to jsou oni, pořádně si je prohlédněte, zatleskejte. A tihleti všichni budou soutěžit v červnu o titul Talent Hello 2016. Potom budou vyset někde na internetu jejich hlavy a se radují z toho vítězství. No, nemyslím to jako, budou tam vyset holky, samozřejmě, než to někomu sekali hlavy. A budou soutěžit nejenom o ten titul, ale o týdenní pobyt na Summer Campu Hello. A druhé a třetí místo získá taky nádherné ceny, takže určitě je na co se těšit. Budu se na vás těšit já, budu se na vás těšit odborná porota a určitě i všichni ostatní, protože se bude hlasovat také o Hello Talent, kterého zvolí ti, kteří se na vás přijdou podívat. Takže já už se na vás moc těším, všem děkujeme, že dnes přišli a mějte se moc hezky.